bolej. Popelník nikde. Nějaká divná porodnice. Máňo, dělej. Já už tady se s tím. Doma sukničku máš spíchnutou na to tata, vygruntováno za půl hodiny a tady s porodem se ňáňáš půl dne. Tohle už mi vadne celý. Ty mě vzali na hůl. Tohle to je za 630 korun, to je masér. Si uvědomím, že to mohlo být 9 plzeňských, no tak taky. Není to půl hodnoše. Pan Brejla, prosím. Prosím? Ano. To jste vy? Už je to. Blahopřeju. Ano. Máte holčičku. Co mám? Holčičku, jako andělička. To jakýho andělička? Sestřičko, já holek už mám 6, holku já nepotřebuju. Já potřebuju kluka. No, tak tatínku, příště to určitě bude kluk. No počkejte, no chcela chyba příště, protože já nemůžu dát furt děti. Já mám 6 holek, proto potřebuji kluka a teď hned. Já to chápu, ale... Ne, asi to dost dobře nechápete, jestli to pochopte, já jsem tam odvez Máňu. Rozumíte mě? A tak jsem si říkal, chlapče, že jo, konečně člověk by mít dědice, teda ne, že bych něco měl, no ale to jsi tak říkal, že jo, tohleto, najednou mám mít holku, ono, jestli jste se nespletla. Na tom sále je, jo, tohleto fofra, tak dál. Ono totiž mezi dětma není žádný rozdíl, já ho nedělám ani mezi dospělejma, ale přece jenom mezi holčičkou a chlapečkem, i když zpočátku zcela nepatrný, jistý rozdíl tam je, tak co? A víte, že mě nemusíte poučovat, já o tom něco vím, já už jsem tu hezkých pár let. No tak ono, tak je to na vás vidět. To není, zvezlím, koukám. Nějaký ten křížek máte, že jo? Brejle nenosíte, tak přiznejte. Mohla jste se přehlídnout. A víte, že jsem se nepřehlídla? Ne. Jako? Ono nás u toho bylo víc. Chudák, Máňa, tam no, je no, tak. No, nebylo to tak strašný. Ono se to stejně nakonec musí protokolovat, jestli je to holčička ano. Nebo chlapeček. No prostě v 17.35 se vám narodila holčička. Ano, ano. Já prosím vás. No. S tou holčičkou nic vezlím, ale já mám rád jak kluky, tak holky, a když už těch holek mám, já holku nechci, nedalo bys to nějak, nebyl by tam nějaký chlapeček. Ne, nebyl, chlapečkové jsou vyprodáni. No počkejte, vyprodáni, vy mě nerozumíte, sestro. Jestli by to nešlo nějak vyměnit, já to nechci zadarmo škodná, nebudete počkejte, to jako, jako co vyměnit? Jako co vyměnit, jako vyměnit tu moji holku za nějakýho chlapečka. No, někdo možná by přišla vzhodka, holčička zase někdo čeká, najednou, rozumíte, já syna nechci, chce holko, tohle no, a víte, že to nejde. A proč by to nešlo? No, to ale říkám, já bych to nechtěl zadarmo. Počkejte, co byste nechtěl zadarmo? Je to velmi jednoduchý, zaplatit vám, podívejte se, jsou to nervy, to já nepodceňuju. Tam spousta lidí, jak jste řekla, protokolujou tohleto, teď tam musíte motat, něco pozvednout, něco upustit, že jo? A koukat, až nikdo nekouká, vyměnit a je to. Já zas takovej nejsem, že bych vám to nezacvakal, no. Co to děláte, že okamžitě to schovejte, no to jsem neviděla tohle. Co to neviděla, počkejte, vy máte za někoho podvodníka, nebo co? Co to je? No voda. Ukažte, no, ještě nic jiné. Já mám nervy v kýblu, podívejte se. Řekněme si upřímně. Můžu mít chlapce nebo ne. Tady seděl nějaký mužský. Podívejte se, máte syna, druhej, máte syna. Vedli tam 3 rodičky, z nich nejmín 2 už porodili. Aspoň jedna syna, vyměňte mi to. Podívejte se, to nejde. A nebuďte jako malé dítě, v tom to přece není. To přece není vaše vina nebo zásluhy, jestli máte syna nebo dceru. Nebuďte jako malé dítě. Ale já nejsem jako malé dítě, prosím vás, mě nechlácholtele. Pochopte jednu věc, u nás v ulici bývá nějaký vávra. Tím dítko, normální, chlap, ta semnice. Na to, když skočí blecha, tak mu zlomí 3 žebra. On má 3 syny, no. A já mám 6 dcer a teď tady mám mít 7. Já vím, že to, já to nemyslím na vás rovnou. Já to myslím na celý podnik. Pač on je v balíku, víte, mohl zacvakat. Já toho tolik nemám, ale jsem ochotný no, taky něco to. Se s vámi nebudu bavit. Ale počkejte, proč mě se nebavila. No, já vám říkám, prosím vás, můžete to pro mě udělat pro otce 6 dcer? Že mě vyměníte syna za holku? Ne. Ne? Ještě jednou, ne? Ne. Tak prosím, k němu přání a stížnosti. Tak to nemáme, tady nejste v krámě. Vy nemáte? To je známá praktika. Jsou dva ředitele. Tady žádný ředitel není. Ukaž mi váš občanský průkaz. No tady zrovna nemám u sebe. Ale vy nemáte tím přání a stížnosti? Vy nemáte ředitele? Nemáme ředitele. Vy nemáte chlapičky na skladě? Ne. No tak to nejste porodnice, Máňo, domů! To jste pěkný! Vy se o toho nepleťte! No dovolte, co je, sestro? Co je, co tady děje? Promiňte, pane primáři, tady... Ježi, promiňte, jste, já jsem si to následl. Tady pan Brejla má námitky proti práci naší porodnice. No ne, to jsem řekl. Nechce se spokojit s holčičkou. To jsem řekl. Taky se nemůžu spokojit. Já tady courám půl dne, nohy mě bolej, 6 holek už mám a mám mít 7. Já chci kluka. Doktore, pochopte mě jako chlap.
Podívejte se, tatínku, za to přece tady sestra nemůže. To je vaše sestra? Co? Jestli to je vaše sestra? Tohle to? No, říkal jste sestra. No ano, to je přece naše sestra. No, já říkám, vaše sestra, no. No nedivte se tak, já do toho vidím. On to byl asi pěkný rodinný podnik, víte? Všecko pod pokličkou, nikdo je zazba... A já na to mám doplatit. Podívejte se, pane. Přece v tom prsty nemáme ani sestra, ani já. Prostě někdy se narodí chlapec, někdy se narodí děvčátko. No to je přece věc přírody, ne? No, všechno světě na přírodu. A to mě zaujalo, poslíš, tak jste říkal jednou chlapec, jednou děvčátko, že jo? No. Na střídačku. A jak to, že u mě se nestřídalo? A furt holka, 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 holka a sedmá holka. To mi vysvětlete, vy přírodo. A jak to je? No dobře, ale co my s tím můžeme dělat? A teď, ty nevinný poměnkový oči, já, to já vám nezbaštím. Já do vás vidím jak do hubený kozy. No dovolte. Vy z toho nechytejte, když se na sebe podívejte. Poslyšte. Já jsem velmi klidný člověk. Ovšem, když se rozčím, doktore, nepřejte si mě. Já vám něco povím. Vy si myslíte, že já tady stojím takhle obyčejný. Vy jste si navlíkli tyhle bílý pláštičky, tady poletujete jak lufťáci, já že bílý pláštík nemám, takže před váma padnu na zadek. To ne! Proč bych nádemo mít syna? Vám říkám, to přece není naše věc, to je věc přírody. A vy furt jsou přírodou, co jak jsem nějaký zoologický zahradě nebo co? Podívejte se upřímně. Vy máte děti? Mám. Tak, a teď, bez přemýšlení. Holku nebo kluka? Ne, nepočívat se, holku nebo kluka? No já mám náhodou syna. No to jsem chtěl slyšet. Ani jste mi to nemusel říct, kdybyste se zastavili mě, abych řekl, má syna. A ne náhodou, pač u toho sedí, pač si to mohl sám zařídit. A potom na mě už se nedostalo. Prosím vás, uklidněte se, jakým právem vůbec si tady otvíráte? No řekněte hubu, no víte, že mám trošku náladu, tak si tohle to je. Pozor, já když piju, já myslím, víte? Já můžu říct, co chci, já furt vím, já vím, co dělám. Já kolikrát se probudím v noci, koukám, já myslím, já furt myslím, pane, tak dají opatrně, pokračujte. No pokračujte. No co chcete ode mě ještě slyšet? No tohle to, že pro mě nemáte odpověď. A tak je to vždycky. Vždycky to vyžere chudák. A já si na vás budu stěžovat. Mě těma pláštičkama neoslníte. Já si na vás budu stěžovat na uličním výboru. Máňo, slyšíš? Ani ty se tam nedej. Nebuď hloupá. Postav se jim. Já si budu stěžovat v novinách. Já mám známého v černý kronice. Míchá černou barvu. Co? Pan Brejla je tady. To jsem já. Blahopřeju, máte kluka. Kde to? Sestra. To jsem sestra, víte. Opakujte to. Máte kluka. Ajejejeje. Vy na mě válíte betle. Jak to, že vy říkáte, že mám syna a tady starší sestra, že mám holku. Vy nejste domluvený. No jo, nejdřív se narodila holčička a pak kluk. Jsou to dvojčátka. Já! Tohle já vám mám zbodnout. Já vám řeknu, jak to je. Vy jste ze mě dostali strach. V tom to je. Hold, jak si člověk nedupne a nezarve, když by to tak nemělo být, tak nic nedostane. Máňo, vydrž, já si musím jít na prcka. Ahoj. No.